Luci, kde má máma máslo? Zemní poličce. To je život na hovno. Já to tady jednou podpálím a bude to. Zase vyvádíš. To dělám klukům večeři, víš? Když je jich máma někde trajda. To jsem vám přijetla, kluci. Ještě si to sníz do kuchyně, hoď. Počkejte, já to mám na je. Koukám, že jsi šněla při penězích. Strejda Prochajda ti vypsal odměny? Za přesčasy? Byla jsi přece u něho, ne? Když se sem nevejdeš, tak sem neles. Já vím, co bys si chtěla. Abych vyplást ty prachy z Německa a chcípnul, viď? No spíš ty mě přivedeš do cvokárny. Jiřo. No. Já už mám tohle života plný zuby. Chtěl bych, aby to bylo jako dřív. Já vím, že jako dřív to být nemůže, ale teď, když mám ty peníze, tak bychom si mohli pořídit větší byt. Odsaď už se nikdy nehnem. Já už se nikam stěhovat nebudu. Jestli chceš ty, tak prosím. To jako... abych odsud vypadnul. No... mohl bys jet na nějaký čas třeba na venkov ke své sestře. Měl bys tam čerstvý vzduch, byl bys si na zahrádce. Dobře. Tak já ji napíšu, jestli to nebude vadit. Už jsem s ním mluvila. Mohl bys tam jít třeba hned zítra. Kluci tam za tebou můžou jezdit. Simono? Simonko? Čekala na tebe do poslední chvíle, už musela jet. A proč jsi s ní nešel ty? Šel jsem místo tebe už třikrát, to snad stačilo, ne? Nakonec s ní šla Máša. No mám snad taky nějakou práci, ne? Jo, dovedu si představit. Byla to fuška, co? Tak takhle se mnou nemluv. Takhle ne! A ty si myslíš, že je to pro mě jen tak? Že je to v pohodě? Ty sa zriezaš do Zuzkova a zatiaľ robím z mami debila. Tvárim sa, že je všetko v pohode, že je to domáce šťastie. Michale, ja už... Čo? Čo ty? Ty stále iba ja. Myslíš, že to niekoho zaujíma? Lenže kedy to chceš začať konečne riešiť? Alebo to takto potiahneme v štvorke? Chci to riešiť. Čo? Co chceš? Rozejdeš sa s ní? Takže? Fajn. Jenom tě upozorňuji, že Zuzanu bych jako macechu nevydejchal. And I think to myself, what a wonderful
Ahoj. Ustlala jsem se tady a tobě jsem dala matraci vedle ke kluku. Jo? Mhm. Tak dobrou. Dobrou. Ségra. Co? Pojď ke mně. Teď se tam nevejdem. Vejdem. Ségra. Pojď ke mně. Tak. Přikryj se. Co je? Ty jsi brečel? Jak to se stalo? Máma říká, že se táta bude stěhovat k tetě. Jak to? Prý to tam bude mít lepší. Zuzo, ségra, já chci taky k vám. Tady budeme jak sardinky. Tak pojď. Myslíš, že už nás táta nemá rád? Jinak by přece nechtěl pryč. Má vás rád. Má vás hrozně rád. Ty někam jdeš? Promiň, letím na interview s jednou novinářkou. Píše o práci v Oáze, víš? To by to vadí? To, ale ne, kde pak vůbec ne. Co by si řekl na to, kdybych tě pozvala dneska na večeři? No, tak jo. Mám pro tebe takový malý překvapení. V 7? V 7. A kde? Aha, kde? Nech to na mě, já objednám stůl a zavolám ti, jo? Tak pa. Z toho asi docela down, ne? No zase pěže. Čau. Můžu s tebou mluvit, prosím tě. A co je, teď bude zvonit za chvíli? Je to důležitý. Tak ahoj. Co chceš řešit? Tátu? Máma je těhotná. Co? To nemyslíš vážně? Ale to je sranda, že jo? Tyhle, to je hodně blbá sranda. Já bych taky radši, aby to byla sranda. Já ti nevěřím. Tohle ti nevěřím. Michale, tohle by mi Petr prostě... To je sprosťárna. Michale, já chápu, že máš na mě vztek. Ale tohle je fakt svinstvo, hnusný svinstvo. Takovouhle podpásovku, to není ti to blbý? Mně? Mně to má být blbý? Ty šukáš s mým fotrem a mně to má být blbý? Víš co, tobě... Tobě už není blbý vůbec nic. Tobě je úplně jedno, že ubližuješ lidem kolem sebe. Úplně nevinným lidem. Já fakt nekecám. No tak ti můž. Předtím neutečeš! No to nemá smysl. Běžte si sednout.
Proč jste se na dnešek vůbec nepřipravila, Erhardová? A já jsem se učila, ale mě to prostě u té tabule pak jako nesecvakne, no. A tak mi nebylo dobře včera, dneska taky ne. Poslyšte, Katko. Víte, že máte za pololetí tolik absencí, jako zbytek třídy dohromady? A samé nedostatečné a za čtyři. Já vás k té maturitě prostě pustit nemůžu. A to byste mě mohla ještě vyzkoušet. Kateřin. Nabídla jsem vám 3 termíny opravných zkoušek. Na závěrečnou kompozici jste se taky nedostavila, bohužel. Bohužel. Na konferenci to s panem ředitelem uzavřeme a písemně vyrozumíme rodiče, tedy otce. Naschledanou. Katko. Katko. Káčo. Ty s tou fetování taky ohluchla, nebo co? Co je? Nechceš přece, aby tě to úplně zničilo. Ježiš, to šílíš? Ty už jsi fakt jako můj fotr. Z jakýho fetu, prosím tě? To je normální tráva. Myslíš, že jako nikdo nehulí trávu jiný než já? Myslíš, že jsem tak blbý, abych nepoznal, že jedeš v perníku? Trhněte si všichni nohou! Jarmilko! Už budu muset jít. Promiň. Nezdá se ti, že už to přerovnáváš dost dlouho? Pořád na to nemám nějak sílu. Nedokážu se s těmi věcmi jen tak rozloučit. To víš, když žiješ s někým tak dlouho jako já s maminkou, tak... Doufám, že jednou budeš se stejnou měhou a dojetím srovnávat i moje věci. Vladimíre, prosím tě. Co se stalo? Proč se zlobíš? Udělal bych pro tebe cokoliv, ale ty se mnou zacházíš jako s poskokem, co odpoledne nastoupí na směnu a večer hajdi domů. Celý barák prázdnej, já nemůžu přespat ani v kuchyni na gauči. Vladimíre, prosím tě. A o našem intimním životě ani nemluvím. Musíš se mnou mít trpělivost. Já jsem nikdy s nikým jiným nežila než s maminkou. Víš, co si myslím? Ty ani nechceš, aby jsme bydleli spolu. Ty tu chceš mít pořád tohle muzeum vzpomínek. Jen bych ti to překážel. Ještě si postav tomu obrázku urničku. Jarmilko, nezlob se, ležíš. Ty mě tak trápíš. Do týdne se můžeš nastěhovat, opravdu do týdne. Tak dobře, no. Tak už neplač, Jarmilko. Chceš, já ti vynesu ten pytel. Hodím to rovnou do popelnice. Děkuji. Nerad bych, aby tě zase vyděsila nějaká chcíplá kočka. Kočka? No, mrtvá kočka v popelnici. Já jsem ti o tom říkala. Myslíš, že říkala, jak bych to jinak věděl? A kdy jsem to? V té bance přece. O těch sirkách zastrkaných ve zvonku, o inzerátech, o mrtvé kočce v novinách. O okně rozstřeleném Číněnkou. Říkala. Naschledanou, jak to? Já se zítra zase zastavím a něco vyklidím. Ano?
ještě čtvrtý vzkaz. Zuzko, doufám, že jsi v pořádku, ale já už nemůžu čekat, já budu muset jít. Promiň. Promiň, měla jsem problémy s parkováním. Znáš mě. Ahoj. Už jsi se objednal? Jenom předkrm a aperitiv. I pro tebe. Mušle? Dobrý večer přeji. Wow, já mušle dneska nebudu. Vynechám i aperitiv. Já si dám džus. Džus jaký? Rybízový. Děkuji. Mušle jenom jednou. Co pak? Co? No, co se děje? No, Peťulko. Já nevím, jestli to zvládnu ze sebe tak najednou vysypat. No tak. Já jsem těhotná. Cože? Jsem těhotná. Cože, ty... Ne. My? Oba. Čekáme spolu dítě. No ne, já myslel, ty nebereš prášky. No, stalo se, že jsem párkrát zapomněla. Takže ty si zapomeneš vzít prášek a... Jak je to dlouho? Ty myslíš, že bychom to dítě neměli mít? Že bych si ho neměla nechat? To jsi chtěl říct. Prostě mě to zaskočilo. Navíc si myslím, že dítě je snad záležitost obou a ty mě najednou stavíš před hotovou věc. Petulko, já tě chápu. Taky tuším, že asi procházíš nějakou svojí etapou, ke které mě moc nepotřebuješ. Já potom nepátrám, věř mi. Já tě mám moc ráda. Myslím si, že ty mě máš taky rád, jinak bychom tady asi vůbec neměli důvod dneska sedět. Simono, prosím tě. Prosím tě, nech mě to doříct. Já tě to musím říct. Já si to dítě nechám. Ať už to s náma dopadne jakkoliv. Ztracený ovečky. Hele, Matěj, já jsem... Víš, co jsem ti chtěla, že víš, že se o tebe postarám. Pojď. Dítě, kdy tam chceš, skočíš se stříkačkou v ruce. Těma s prostřelem nebo vlákám. Máš na vybranou. Tak za 800, jo? Jsme domluvený. Kášo? Co tady děláš, prosím tě? Kačo, prosím tě. Prosím tě, pojď se mnou, aby prosím tě, odsud, kašli na mě. Budeme odsud pryč. Počkej tady v pohodě, já hned počkej, proč? Prosím tě, počkej tam. Dobře. Co tady děláš? Proč jsi sem přišel? Chodíš za prachy? Chodíš? Ježíši, neblbni, to je můj kluk. Jo? A jak se teda jmenuje? Ty žádnýho kluka nemáš, děláš to kvůli fetu. Posedeš si život, chápeš to? Tak děláš to za prachy nebo ne? Nech toho. A co mám jako dělat? Jako, já nemám ani korunu, tak co mám dělat, když to potřebuju? Ty si to vůbec nedovedeš představit, co to je? Já mám prostě stíhy jak blázen, depky. Já nevím, no, tak když nemám prachy, tak co? Mám to jako prodávat, nebo mám krást? Kolik to stojí? 3 kila. Dneska je to naposledy. A zítra jdeš do dropinu, rozumíš? Jo, rozumím. Tak co je? Jste se vykecali? Pusně. Jo, pusně. Neřekla to dáma jasně? Já se do toho necpíš. Prosím tě, já jsem si to rozmyslela. Věc. Jste se domluvili, ne? No, tak sorry, no, já jsem prostě jsme se no domluvili. No jak sorry?
To co bude teda? Odprejskni. Tak mi osadám držku příště. Honzo, to bylo poprvý. Poprvý, musíš mi to věřit. Jo, musíš mi to věřit. Gabino. Zuzanko, to jsi ty. Paní profesorko, mohla bych u vás dneska přespat. To víš, že můžeš. Ten pokoj je pořád volný. Jo. Tak pojď. A já budu jenom ráda. Aspoň tady nebudu sama. Tak pojď, pojď. Co pak se stalo? Já mám dneska hrozný den. No to já taky. Ty jsi pila, viď? No, ale jenom trošku. Tak pojď. Voda neteče, voda! No, vedle baráku prasla stoupačka, víš? Zuby si můžeš vyčistit minerálkou. No, ono se to jednou nezblázní. Máš to tam na vaně, tati, jo? Jo. Nemáš vejkačku? Nemám. Ještě si nejedla. Jo, dík. Prosím. Hele. No, tak vidíš. Sakra. Čau. Čau. Ahoj. Čau. Ty furt rozvážíš ty snídaně, jo? Ty už si zapomněla, na čem jsme se dohodli? Jedem do Dropinu. Hele, to je blbost, já stejně dneska nemůžu. Tak to pak proberem třeba ve škole, jo? No tak to půjde asi docela těžko, protože jsem tam volal a jedeme dneska. Prosím tě, já nikam nejedu do žádného Dropinu, jo? Musíš se z toho dostat a já chci, aby se na tebe podíval někdo, kdo tomu rozumí. Takže prosím tě, nastup do toho auta. Tistím do hajzlu! Já nechci mluvit s žádným pořádným psychoušem. Chápeš, že to potřebuješ? Včera se chtěla prodat nějakému chlapovi kvůli drogám. Tak nedělej scény. Kreténe. Chceš, aby se z tebe stala nějaká děvka? Už mi věříš. Takže mě celou dobu podváněla. Plánuješ, kde bude postýlka? Aha. Co táta? Měla radost? To víš, znáš, jo? Nedá to na sobě příliš znát. Co by si říkal na jméno Šimon? Kdyby to byl kluk? Šimon? Šimůnek. No. Potřebuješ něco? Co, Zuzana? Co jako? Co ti řekla na to, že čekáš přírůstek do rodiny? Ještě to neví. Ví? Já jsem jí to totiž včera řekl. Proč jsi to udělal, Michale? Protože ty jsi taková sračka, že bys to klidně táhnul dál na dvou frontách. Michale, Michale! Já doufám, že to jednou uvidíš trochu jinak. Já doufám, že to vždycky uvidím takhle.
Je. Dobré ráno, paní profesorko. Dobré ráno, Zuzanko. Dáš si meruňkový džem nebo jahodový? Já bych tu snídaní udělala. Proč se nepřespíte, když máte až o 10? Ty ses asi taky moc nevyspala, co? Zuzanko, ještě jsem přemýšlela o tom, co jsi mi včera říkala. To o tvém otci. A tak mě napadlo, nechtěla by si se zase ke mně nastěhovat? I s tvým tatínkem. Už ode dneška. Ale vždyť vy se máte vdávat. Co pan Honis? Pan Honis. Myslím, že maminka neměla moc šťastnou ruku s tím inzerátem. Aha. No, ale já to nemůžu přijmout. Víte, s táto to taky není jednoduchý. Zuzanko, prosím tě, neodmítej to. Já jsem tady strašně sama. Je, pardon. Aby to mělo smysl, Katko, tak si musíme říct pravdu dost natvrdo. Takže, jak dlouho? Asi 5 měsíců. Jakým způsobem? Pícháte si, nebo jak? No, já jsem šňupala. A pak jsem si jednou zkusila píchnout a jednou jsem zkusila heroin. A to bylo fakt hnusný. Zkoušela jste v těch posledních měsících nevrat vůbec? No, zkoušela jsem to. A jak dlouho jste to vydržela? Po druhý jsem to vydržela skoro 14 dní. Úplně jako bez ničeho. Takže čistý oděv i uši. Dámy se moc nenapajcují, to se u maturit nenosí. Radši žádné oděvní originalitky, protože zkoušky z dospělosti jsou i přípravou na formalismus praktického života. Jo a pokuste se mluvit spisovně. To taky přidá nějaký ten bodík. Nějaké otázky? A kolik mám pokusů na losování? Jen jeden, hráč. Jen jeden. Musíte spoléhat na to, že štěstí občas sedne i na skot. A ovšem, to je u maturit. Naštěstí pro vás jev dost častý. A jak to chceš teda dělat? Nevím. To nějak do prázdnin vydrží a pak uvidím, no. Když tak můžu vypadnout na 2 měsíce k babičce na Šumavu. Ale fakt bys měla do té poradny aspoň jednou týdně chodit. Posloucháš mě? Káčo? Ty jedeš do toho Peru, viď? To by se mi taky líbilo. No to je prostě všechno nějak špatně. Ale to se přece může každému stát, že do toho zaučí a pak... To ne. Prostě od té doby, co máma umřela, je to všechno nějak špatně. Nemůžeš na to myslet. Pořád. Ty jsi mi jediný zbyl. Jediný kamarád. Čau. Ty už jsi doma? Byl jsem ve škole. Za ředitelem. Tak pojď přece dál. Co je? Thank you.
si hodná, že jsi přišla. Ahoj. Včera jsem se bál, jestli se to něco nestalo. Já docela chápu, že potom už si se mnou nechtěla mluvit, ale... Neposadíš se. Chceš něco pití? Já chci slyšet, co mi řekneš. Co? Jo, strašně mě mrzí, že ti to řekl Michal, ale já jsem se to taky dozvěděl až včera večer. Já jsem ti nelhal, opravdu jsem o tom nevěděl. Ty jsi nevěděl, že spíš se svojí ženou? Co? Ale to jsme přece nikdy neřešili. Co jsme neřešili, protože já jsem si úplně naivně myslela, že prostě jsem pro tebe víc než jenom. Zuzko, takhle to přece nemůžeme utnout. Ty chceš pokračovat? A jak? To jako dopoledne hodíš Simonu na ultrazvuk, pak skočíš za mnou a večer zase s rodinkou. Pochop, já... Pro mě je to taky strašně těžký, jo. Co mám dělat? Já to klidně Simoně o nás řeknu. Nedělej to. Jestli chceš, tak já se rozvedu. Teď? Když je tvoje žena těhotná? Když řekneš, tak já to udělám. Ale ty házíš svou odpovědnost na mě. Zuzano. Petře, já jsem to zažila. O mě můj vlastní táta taky nestál. A dokonce ani neví, jestli jsem kluk nebo holka. A jenom díky tomu, že úplně cizí člověk měl v sobě víc zodpovědnosti, než... No vidíš, já bych si to možná ani neuvědomila, kdyby se tohle nestalo. Ale já to dítě, já ho zajistím a Simonu taky, to mi snad věříš, ne? Lásko, já jsem věděla, že to štěstí, že to nemůže být na pořád, ale že to skončí takhle. Já už v tom nemůžu pokračovat. Kdykoliv budeš potřebovat, tak vždycky ti pomůžu. Když já to asi nevyužiju. A jak dlouho už to trvá? Asi 5 měsíců. A to už je jako těžká závislost? Jak u koho? Ten doktor v Dropinu jí říká, že... Ty jsi byl skáču v Dropinu? Dobrý večer. Dobrý večer. Já myslel, že tě to nezajímá. Já myslím, že už mě to zase zajímá. Dáš si čaj? Děkuju. Tak co jí řekli v tom Dropinu? Honzo... No, že je perníkářka. Co čekáš, že ti řeknu? Já jí můžu pomoct jedině doučováním. A když se bude snažit, tak do srpna udělá maturitu a... Já nevím. Já myslím, že na to nebude mít. Tedy já o tom všem mám asi naivní představy, ale myslím, že ta holka nemůže být sama. Teď budou prázdniny a budete tady. No, já jedu do Peru. No, já se musím starat o tátu. Co se stalo? Vladimír, promiň, ale
Já tady mám svoje studenty. Ale Jarmilko, to snad nemyslíš vážně. To si je zase chceš nastěhovat do baráku. Zase zadarmo. Ale to je jenom výjimečně. Chápej, my máme maturity. No tak proč jsi mi nezavolala? Já se sem táhnu přes celé město. Promiň, promiň, máš pravdu. Promiň. Já musím. On ještě neví, že jste si to rozmyslela. Dobrý večer. Dobrý večer. Já hned do pane Kořeny. Ne. Prošvih jsem snad nějaký narozeniny nebo? Ale vůbec ne. Právě se chystáme oslavit, že nás jedné čekají. V listopadu. Tak to já bych si snad mohl dát něco lepšího, ne? A paní Máša si s náma taky určitě ráda ťukne, že? To neodmítnu. Ne. Při takové krásné příležitosti. Děti je vždycky podárek od Pana Boha. To jo. Tyhle léky jsou jeho. Ty se stěhuješ? Hm? No kam půjdeš, prosím tě? No, no kde budeš? No počkej! No to nejde, musíš mi říct, kde budeš. Mami, teď už je to jenom moje věc. To není tvoje věc. Jseš moje dítě, Zuzano, počkej! Ještě tam hoď tohle. Kde jsou Bráškové? Šli se sousedkou do kina. Aha. A to se ani nerozloučej? Oni nevědí, že táta jde dneska. Tati! Tohle jsi tam ještě zapomněl. Nepotřebuješ něco? Ne, nic. Tohle to. Dej Honzikovi na benzín. To je dobrý, dá to dědovi do nákladu. Jen mu to dej. No dej mu to. To máš na benzín. Ne, neblbni, to je dobrý. Hele, tata chce, aby sis to vzal. No a já chci, aby sis to vzala nazpátek. Zuzko! Zuzanko. Já jsem se tak snažila. Tolik jsem se snažila. Asi blbě, viď? Já prosím tě, slib, že za mnou někdy přijdeš. Jo. Slib mi to, prosím jo, tě. Jo, mami, já přijdu. Já někdy přijdu. Prosím tě. Ahoj. Honziku, to jede špatně. Výpadovku máš na druhou stranu. Takhle jedeš do centra. Jedem dobře, pane Hasbachu. Nebojte se. Tak, tady to je. Ty můžeš mi říct, co... Budem bydlet tady, tati. Spolu. To nemyslíš vážně? Myslím. Víš, jak to sem kluci budou mít blízko. Dobrý den, pane Hasbachu. Dobrý den. Dobrý den. Už mám připravený pokoj. Já, paní profesorko, to od vás nemůžu přijmout. Ach, to... Mně je to tak trapný, to. Zuzana nemá rozum. To byl můj nápad. Vidíš, tati? A já budu jenom ráda, když tady nebudu sama. Tak. No, to jsou léky. Ještě se chci stavit za Káčou. A můžu jít s tebou? Proč ne? Tak na mě chvíli počkej, jo?
můžeš mi říct, proč to vlastně děláš? Já jsem vlastně pro tebe úplně cizí člověk. Jako já pro tebe, tati. Tak jí to zkus odníst. Já to nechci, Dej mi už konečně pokoj. Nech mě. Kačko, já tě nenechám. Nenechám tě, dokud nebudeš úplně v pořádku. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den, paní profesorko. Je doma Katka? No, je, ale teď asi by to nebylo úplně dobrý. No a nešlo by to aspoň na chvilku? Na chvilku. Co tady děláte? Ahoj. Ahoj. To je pro tebe. Děkuju. Já jsem ti přinesla něco na nervy. Sorry, no, perničky neměly. Jsi blbá. Tak já skočím týkit se pro vodu. Jste to věděli, Honzo, že jo? Věděli jste, že sjíždí perník. Že je to pervitin, co jsme nevěděli. Ale že bere... Já to věděl. A to jsi mi to nemohl říct? Ale měl jsem. Sem dáme prkná, pak to bude snažší. Já nevím, paní profesorko, já bych se bavil. Opravím tu zítku, jestli mě Honza doveze materiál. To bude báječný. A na těch berlích se taky budu víc snažit. Konečně budu mít v baráku chlapa. Tak chlapa, že mě to nenapadlo. Co ty tady? To jsem byla letrouba, viď, Jarmilku? To jsem zvědav, jak mi tohle vysvětlíš. Měl bys jít pryč. Já? Já mám jít pryč. Takže mě má nahradit tenhle fešák na kolečkách. To je dobrý, to je dobrý. Ten by se líbil i mamince. A co jde? Toto vám nic není. Já jsem to věděl. Od samého začátku jsem věděl, že nemáš jenom mě. Žádná maminka, ale... Vladimíre, jdi pryč, nebo na tebe zavolám policii. Policii? Na mě? Co jim řekneš, že jsem dal ruce na tvůj plot? Nebo raději psychiatra? Co? Já už jsem to totiž všechno pochopila, víš? To jsi byl ty, kdo mi posílal ty anonymy. Kdo mi hodil kočku do popelnice. Kdo mě týral, vydíral. Ale Jarmilko... Všechno mi to došlo, Jarmilko, všechno. To všechno bylo z lásky, já tě miluju. Měl by se si to léčit. No tak to by stačilo, ne? Nemohl byste někam zacouvat, tohle to je soukromý rozhovor. Ne, to nemoh. My spolu nemáme žádný tajnosti. Víte, Jarmilko. Všechno jsem mu řekla. Teda víš. To je úbohost. Taková úbohost. Ve tvým věku. Tak snad, abyste šel, ne? Souro! Odpuste mi ty důvěrnosti. Děkuju. Děkuju, pane Halsbach. Dneska máte poslední zvonění. A já se s vámi uvidím až u maturit. Takže, děti, učte se rozumně při tom svatém týdnu.
Neexperimentujte se žádným dopingem. Hodně jeste, dobře spěte. Ano, mami. Je mi líto, že vás k maturitám nedovedu všechny. Ale asi víte, že Katka Erhartová si bude muset zopakovat ročník a taky si trošku uspořádat život. Ale tentokrát tu mám puket pro vás, paní profesorko. Mám dojem, že se mi asi po vás bude stýskat, děti. Tam taky! Klobouku se s námi loučí Ida Sobová. A tady máme další hvězdu 4. A Báru Kopeckou. A toto prosím Jan Opelík. A naše královská Zuzana Hasobachová. A tohle je to? Jo, Michal Koreň! Pani profesorko, pojďte k nám! Pojďte k nám! Prosím, paní kolegyně, jen jděte, jděte! Natašinka! Sukajka! Sukajka! Pani, návrat ztracený ovce! Já už se bál, že se za nás stydíš, rákosíčku! Sukajka! Tak pojď! Ne, nebudu. No pojď. A proč, dět, já s váma ani nematuruju. No ale končíš s náma, ne? Tak pojď, Káčo. A tady ještě a Katka Erhartová. Slušíte to. Dík. A kdy jdeš do toho Švédska? Hned po matuře. Na dlouho? No, doufám, že navždycky. Nechceš si to zase sama vymazat? Michal, já bych se ti chtěla strašně omluvit. Tak na to už je pozdě. To je zbytečná námaha. Já už nemůžu. Vy se řítíte jak šílenci. Hele, já tu zůstanu s tebou. Celý prázdný. Můžeme si někam vyjet, třeba na kole. Ale ty jdeš do Peru, ne? To mi neuteče. Ale já ti uteču, viď? A nemít všeho dost. Je
slunce vše získat a nemít všeho dost. Všechno mít a všechno mít i svou minulost. Každý den mi týden dej, to se holkám zdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přežít dá. Sedli svou hlavu, co ti brání, tak vypluj s tou, co ztracenou. V košilích bílých skočím tmou, jen pírka z křídel zůstanou. Každý den mi týden dej, to se holkám vzdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přežít.